Tak jdeš? Tak to je mega nestabilní. Tak můžeš? Na front flip? No. Ty vole, ale ty sebou cukneš. Já tě vyhodím. Tak, můžem? Jo. Tak 3, 2, 1, teď. Taková pejska, kámo! Au! Dobrý? Moje prdel. Proč jsi to nedotočil? Protože jsem byl moc vysoko, jo. Já jsem nevěděl, kde jsem. A jdeme. Jo, jo. Ještě vejš. Ještě. A pojď. Ještě. Woo! Pojď, Beko. Dobrý. Dobrý. Yes. Ahoj lidi, tady a Jay. Bam. A vítejte u dalšího společného videa. Dneska tu máme videjko, kdy se Jay rozhodl mě naučit kopy a tyhle věci z trikingu. Představ triking. V jedné sekundě. V jedné sekundě triking. OK. Uvidíte sami, co je triking, protože Jay mě bude dneska učit základní a plus nějaký složitější věci z toho. Jo. Pokud se vám video bude líbit, dávajte lajky, dole máte naše TikToky, naše Instagramy a YouTube. Budeme rádi, když tam dáte odběr, follow a další follow. A jdeme na to. Tak jo, první skok, který tady ho naučím, bude základní kop, kterýmu se říká spin hook, vypadá takto. Ty vole, to je vypadá epické to je. Vypadá takto, vždycky se koukej tam, kam kopeš. Už v téhle fázi se díváš pořád na kameru, otáčíš se, díváš se znova na kameru a pak teprve vykopáváš. Oh, dobrý, teď zkus propnout špičku. To vyšlo, tak první splněn. Tohle se v trekkingu nedělá. Ne. OK, první skok bychom měli. Ze všech těch skoků, který tě naučím, tak chci, aby si úplně na konci videa udělal kombo. V tomhle vedru. Druhý kop, který tady ho naučím, je taky základní kop. Je to tornado kick. Oh, ne, co jsi tam udělal za rajze, no, co to bylo? A tam jde o to, že ty se musíš naučit nákrok, což je cheat. A v tuhle chvíli vytáčíš nohu, tuhle dáváš sem, opět otáčíš se na kameru, zvedáš tuhle nohu a uděláš jenom tohle. Jo, a koukáš se na kameru, furt se koukáš do kamery a teda vykopni u toho. Tak, ty vole, to byla 540. No aha, tak počkej. Počkej, to byla 540, kamaráde. Karate Kid? Tak pojď. Yes, nice. Tyjo, hele, já jsem myslel, že to tady mu nepůjde a ono mu to docela jde, takže to bude asi možná i zajímavý. Děkuju, mistře. Můžeme si zkusit tu 540. Ta 540, hele, každý kop, nebo každý úplně ne, ale dělej se hlavně z toho cheatu. Co je cheat? A cheat je tohle. Co? To je, jak si přehodíš ty nohy. Yes. To bylo ončo. No? 540 vypadá takto. Ty vole, to je tak nádherný. Yes. Jo? To bylo hodně dobrý. Pojď, cheat. A 540. Yes. A máš to fakt jako docela powerful. Dík. Výborně. Já jsem se šprtal, jak chodil na doučování. A ke komu? K Jayovi při natáčení různých videí. Jasný. Další kop. A to je pop 3 šede. To vypadá jako ten druhý trik. Jo, jako tornádo, je to tornádo pozadu takový, no. Jo, že jdu. No. Okay. Krpatej fejlong. Krpatej. Ty kopeš touhle nohou a ne touhle. Aha. To mě úplně utrhlo žebra, kámo. Já tě zkusím naučit jednu věc. Je to backside 900. Wow. A to samý, jo. Naskočíš si. To je ono? Otáčíš se o 180. Jo, ty uděláš tohle. Tak. Vytáhneš nohu. Tudle. A pak vykopáváš. To byla 540 z popu. Víte, co je průser, jestli se tady naučí tricking, tak jsme všichni v háji. Počkej. To byl momil, počkej. Ne. No, ty tam kopeš moc. Bum, otáčím, tuhle pokrčuju a tuhle kopu. Tuhle pokrčuju a tuhle kopu. Ale dopadám na tu pokrčenou. Tam se koukej, ano. No. Jo, to už bylo ono. No, už to chápu. Počkejte, pšt. Slyšeli jste to? Ne? Počkej. Lepší. Wow.
Battle! Ty vole, tak tenhle battle si vyhrál, kamaráde. Jako. Jo, konečně něco. Páni. Napište do komentáře, pokud byste chtěli prdící challenge mezi mnou a tady. To snad nebudete psát, lidi. Vy chcete přece trikinka, parkour a ho, pohyb. Tady do íčka to pište. Další trik, který já tady ho naučím, je skok, kop. Je takový jakoby dost oblíbený, nebo takhle, dělá se hodně v kapoeře. Je to spin hook, ale vlastně ty dáváš... Jo, no, tak tohle se. Tak, super. Já teď po tobě budu chtít, aby si udělal spin hook. Tady ten A-kick. Skok? A tři šéďo. A full. Oh, a v tu chvíli máš kombo jak nic. Hodný trikera. No, pojď. Ne, to je něco jiného úplně. To v tom rychlým kombu nejde udělat. Jo, ale jde. Proč jo? Si tam dáváš druhou ruku. Teda nohu. Pojď. Pojď, jo! Fuj, ta tři šéďo bylo tak hnusný. Tak, pojď! Yes. Jo! Yes! Ty. Tak další, pojď Jay, jo. Nauč mě ještě něco, prosím. OK, ukaž nám svůj dosavadní kork. Okay. Au. Super, tak ty si dáš pravou nohu dopředu. A teďka přichází ta fáze jenom toho korka, čili ty si jenom naskočíš na tuhle nohu, aha, vytočenou, jo, a vytáhneš tuhle nohu. Aha. Propni špičku, to tě donutí vytáhnout tu nohu co nejvejš, aha, a snaž se v tom nekrčit. Just try it. Yes. Výborně, tak super. Teďka ruce netahy až sem, ruce necháš tady a tady se začneš stáčet. Fakt mám mít rovný tělo? Jo, vem si, že u korku je těžiště fakt tady. Aha. Kámo, to už bylo lepší, ale. OK, dobře, zkusíme ještě jinou techniku, jak tě naučit korka. Ta je ještě těžší, protože tam už není vůbec žádný krok. Jo, z místa, ne, že stojíš a uděláš tohle. Z pivota a uděláš tam. To není lehčí, ne? To nepůjdu z toho, kámo. Ale jo. To je úplně hnusný. Ale no tak. Yes. Hej, tak tohle ti vyhovuje asi nejvíc, tohle no, byl fakt dobrý kor. Úplně nízkej, hrusnej. Byl nízkej, ale protože nejsi zvyklý na ten odraz. No. Ale jakoby byl si v tom max takhle, což už není špatně. Porazil jsem tě já na korka, porazil tě Shinty na korka. Dík, že mi to připomínáš. Bába se ti vysmála, že jsi to nedal. Pojď, naučíš se to dáš. To bylo pěkný. Takže já teď zkusím korka z J-stepu, mm-hmm, a půjdu rovně. Dobrá. Tak pojď. Ne, to byl takový jako už lízanej doublek. Ale byl jsi, měl jsi natažený nohy i tělo, aha, a byl jsi takhle. Jo. Takže to už bylo. Ale nevykop jako jsem fakt vysoko teď. No to ne, ale už jsi byl jako trošku v doublegu. To bylo dobrý. To bylo dobrý, máš brutální rotaci. To jo. A seš nízko, ale tohle už bylo dobrý. Yes, ale už ho prokopáváš, což je docela dobrý, flashuješ to. Ale dopadám blbě, takhle, tady z toho bych nevytáhl ani čítat. Kámo, teď jsi ho naučil, tak to je jasný. Naučil jsem se, já jsem se ho ještě nenaučil. Ne, teďka už jako ho děláš fakt jako docela i použitelně, protože tohle už by se dalo fakt uznat. Pojď na další trik, že korka necháme potom v historii. Okay, cheat gainer, no, ty ho umíš, viď? No, dá se říct, okay, trošku. Umíš něm vykopnout? Ty jsi kopal takhle vysoko. Kop. Ty vole. Kork. Vomilem. Zůstřeď se na kolena do strany. Yes. A teďka? Tak jsem se držel při zemi. To můžeme zkusit ze skuta. Tam půjdu určitě rotaci. Nepůjdeš, skut dává nesmíš. Rotaci. Soustřeď se na to. Jdeš? To nepůjdu ze skuta. Tohle dělá hodně háša. A háša to má fakt vyšperkovaný tohleto. To má, no. To má. Fakt jako skut cheat gainer s kopem má háša úplně vyšperkovaný má. A nikdo ho nemá lepší, nikdy jsem ho neviděl lepší. Ne, jak se... Já tam půjdu korka, já to vím. No tak půjdeš korka, bude fail. Ne, já jsem tam šel v rotaci, kámo. Já tě naučím ještě jednu takovouhle věc. Jmenuje se to side swipe. A je to 540. Půjdeš tak? No, tak to je rajs, kámo. Ne, není. Je to těžší rajs. No, není. To si říkáš, že lidí. Jo. Tam jsou nějaký holky. Počkej, Jay, dotočíme video. Dotočíme. Ty jsi holkochtivej, strašně. Jo. O, čau holky.
Ahoj. To je můj kámoš Jay. To byla 540. No a kam tam mám narvat položení do postele, mi řekni. Takhle. Tohle je rajs. No. Udělej rajs, udělej rajs. A teď mi ho nauč, prosím. Nauč mě rajze. Rajs, tam je nejdůležitější to, aby si fakt se prohnul v těch zádech. Ty jdeš a v tuhle chvíli jdeš takhle. Ty vole. Au. No? Fakt, proč tam dopadám na druhou nohu? Víš, co to bylo? Ne. Ten to, side co swipe. Ty vole, to byl ten side swipe. Já tam nemůžu dopadat, co? Proč tam dopadám na druhou nohu, ty vole? A pak, to je přes rajs, to je přes rajs, nauč mě rajs. A pak najednou udělá side swipe. Výborně. Tady 2019. Ty vole. No a to máš rajs. Cože, to je rajs? Uděláš tak. Aha, tak to jsem nedělal, to jsem nedělal. Jo? Já bych po tobě teďka chtěl, aby si udělal jednu věc. Bude to závěrečná věc, bude to těžká věc. A pokud ji zvládneš, tak si myslím, že tě můžu prohlásit za beginnera trikera. Ty jo. A bude to kombo pop 3 šede, spin hook, 540, kart a full. Pop 3 šede, spin hook, 540, kart, full. Yeah! Can't touch this, dobrý. To se posral. Teď už jo. Tak. To bylo CAčko. Ne. Nevím, co děláš, ale... Dobře. Spin hook, 540, cartwheel a full. Yes. Nejlepší z toho byl asi cartwheel full. A ty jsi hlavně, kámo, našel pop 3 šede. Ty jsi šel tohle. Co? No, to jsem šel. Tohle si šel. Jak se to jmenovalo? No, Croft Awakener. Jo, jo, jo. Tak, pojď. Spin hook, 540, jo, kart full. Jo. Teď už to bylo ono. To je ono. To už bylo použitelný trikerský kombo. Ty vole, mi se zavotala kebule, kámo, úplně. OK, lidi, mě tohle dneska, bro, bohatě stačilo, my tady trénujeme přes hodinku. Já už nemůžu, Jay, díky moc, že jsi mě naučil naučil. Ukázal základy trikingu, základy korka jsi mě pořád nenaučil. Jo, no, takže máme času. Pište do komentáře, jestli byste chtěli video věnovaný jenom tomu, jak mě Jay učí správného korka, abych si počkal tím kopem až nahoru. Tak to, abych se naučil trpělivosti napřed. Takže já napřed budu chodit na kurzy sebeovládání. A pak až pak teprve naučím tadyho korka. Tak jo, lidi, pište do komentáře další videa, který byste chtěli vidět nás dvou jakoby ve videích. Pište dolů nápady. Sledujte nás na Instagramu, YouTube. Na TikToku. Pozdravujte mámu, my se s vámi loučíme, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Pačko, čau.